OK, takže já vás vítám u další videa z naší společné série multiplayerové šílenství tady ze serveru Welcome to Los Santos a před chvílí mi psal jeden divák, který se mě ptal, jak se dá získat vozidlo na VTLS. No a tak jsem si řekl, že dneska uděláme videjko pro začátečníky tady na VTLS a ukážeme si pár způsobů, jak získat vozidlo na VTLS. A když vám zbyde čas ke konci videjka, tak si ukážeme pár misí od Sweeta, protože před chvílí mi psal tuším, že Sweet. Mrkneme na to tady. Vypsal Sweet, že je čas na práci, dostav se u mého domu v grocery, takže bude takový zajímavý. Já jakožto, který prostě mám rád Sweeta a mám charakter Sweeta, tak vlastně budu plnit misi pro Sweeta, bude to každopádně zajímavý a máte se na co těšit. Ale prvně začneme s tím, že si ukážeme pár způsobů, jak získat vozidlo tady na VTLS. Vím, že existuje spoustu způsobů, asi jich je 5 nebo 6, takže si ukážeme takový, na který si momentálně teď já vzpomenu a tím jsou teda jako první aukce. Vlastně když si já zapnu chat, tak vlastně tady můžete vidět, jaký aukce probíhá, nějaká aukce. Tam to zelený vidíte, že hráč Caculka zahájil aukci 50 gramů kokainu s vyvolávací cenou 10 000 dolarů. Přihoďte lomeno bit, takže lomeno bit můžete přihodit jakoukoliv částku. A vlastně když tam někdo bude nějaký auto, a tak vlastně je to klasická aukce, že prostě se předháníte v tom, kdo nabídne vyšší částku. A pokud náhodou vy po nějakým určitým čase, myslím si, že to je minuta, vlastně vítězíte svou částku, že nahodíte tu nejvyšší částku a nikdo jiný už ji nepřehodí, tak získáte auto. Takže to je první způsob. Další způsob je vlastně ten, že vy to auto můžete získat na ulici. Tím pádem doporučuju si nejdřív zjistit, jestli váš dům má CP, což znamená, že to je parkovací místo, neboli myslím si, že car place. Zjistíte to tak, že vlastně půjdete tady do té ikonky domu a dáte lomeno dům. Tady si můžete všimnout, že slot na uložení vozidla můj dům zrovna má, ano, to, co my potřebujeme. Tím pádem my vlastně nastoupíme do jakéhokoliv vozidla, třeba tady do motorky a vidíme takhle u domu takový červený checkpoint vlastně. Takže vy můžete vzít jakýkoliv vozidlo, jenom vidíte na serveru, pokud samozřejmě nepatří někomu, což zjistíte tím, že je zamčený, anebo nejlépe, že vám potom uložit nepůjde. Takže doporučuji tady ty motorky různý nebo Infernusy, cokoliv, ale prostě aby to nebylo nějak tam třeba týpek zadu, tady policejní auto a má tam takovou speciální barvu, což tady to je ta. Hele, Letotrex, výborně, je to tady ta tyrkysová, tož vám už může jakoby značit to, že asi nejspíš to ničí bude, tím pádem vám uložit nejspíš nepůjde. A pak doporučuji dojet jenom tady do toho checkpointu, dáte spacem uložit vozidlo a vozidlo bylo uloženo k vašemu domu, dáte lomeno respawn a zjistíte, že vážně bylo uložený. Takže ten druhý způsob a vlastně třetí způsob je ten, že doporučuji chodit do salonu. Vlastně na Vetelsku existují fungují tři autosalony. Kdybyste nevěděli, kde jsou, tak dáte lomeno GPS a tady autosalon a vidíte, že nejbližší autosalon se nachází v Jeffersonu. Myslím si, že v San Fieru se nachází ve Vangu a v Las Ventura se nachází u hasičský stanice a tady v Los Santos se to nachází tady u, jak se jmenuje, Cut and Shoots, jasně. A tady to jsou teda autosalony, kde vlastně každý den, myslím si, že na serveru jsou odlišní auta, je tady pár levných, pár drahých aut a vždycky myslím si, že každý den jsou úplně jiný auta. Takže teď máme momentálně ke koupit tady toho Jestra za 38,5 tisíce, což není hodně. Tady máme Jestra, pak tady máme Flashe, který stojí kolik? Ten stojí 929 500. What? Takže počkej, jasně, to je vlastně tím, že Flashe jinak na serveru nezískáte. Tuším, že pouze přes shop anebo přes tady vlastně, přes tady ty autosalony a pak tady máme nějakou šitku, co to je? To nevím, co je přesně, to je za 110 000 tady ta šitka, tak to je asi tak nějaký vzácný auto nebo já nevím, jak se to sakra jmenuje. Tyve, to ani nevím, jak se jmenuje, nevadí. Takže prostě tady vidíte různý auta, jsou tady vzácný auta a tak podobně. Takže tady to je další způsob, takže to je autosalon. Další způsob je potom lomeno shop, tak vlastně to je herní obchod a tady někde máte, tuším, že vozidla. A vy si tady můžete za různý peníze, je to fakt levný, jo. Ty normální stojí 500 Zkáček, ty jakoby vzácnější stojí 10 Zkáček a ty úplně nejvzácnější tuším, že stojí 30 Zkáček a nebo potom, to je snad maximum, že jo, za 30 korun vlastně, jasný, tak máme za 30 korun prostě jakoby nejdražší, jakoby nejvzácnější vozidla, což jsou tady ty nějaký, kde jsem to viděl, Hot Knife se to snad jmenovalo, to je takovej ten, tady Hot Knife, to je takovej ten, takový to divný vozidlo, tuším, že z Vice City nebo tak nějak. A ten poslední způsob si právě teď vyzkoušíme na vlastní pěst a to je vlastně internet. To je novinka, už jsem to zmiňoval v předešlých dílech, ale dneska si to teda konečně názorně ukážeme a koupíme si něco ze shopu. Já upřímně teda ze shopu, z internetu. Já upřímně vlastně poprvé budu něco kupovat z internetu, takže to pro mě bude novinka stejně nejspíš jako pro vás a vlastně potřebujete k tomu
Doom a potom, nebo respektive potřebujete k tomu jenom počítač, jo, ale jako ideálně Doom, že jo, abyste ho pak měli kam uložit. Pokud nemáte Doom a nemáte, nebo máte Doom, který nemá CP neboli parkovací místo, tak doporučuji koupit garáž. Za chvíli si jednu ukážeme a možná, že si ji i dokonce koupíme. Takže půjdeme takhle k počítači, jinak počítač, jsem říkal v minulých dílech, najdete klidně na policejní stanici, v těch, že jo, v sídlech gangů nebo prostě doma. Je spoustu jakoby možností nebo míst, kde ten počítač vlastně je. Tak a my půjdeme třeba sem do Southern Super Autos a tady máte spoustu aut, ale my teda v mém případě, jelikož já si chci koupit NRG, což je vlastně nejrychlejší motorka je vzácná, jelikož na serveru ji na ulici běžně nenajdete, najdete ji pouze v herním obchodě, myslím, a nebo tady na internetu, stejně jako tady ten Hot Knife, proto tady víte, že stojí třeba 1 140 000. A já vlastně chci jít sem dolů a tady máme Energy, výborně. Stojí 2 700 000. Je to jedno z těch nejdražších aut a je to vlastně nejdražší motorka, protože vlastně je vzácná. Jak jsem říkal, jinde na serveru se nespavnuje. Takže normálně půjdeme jí koupit a jakou barvu si dáme. Nakonec dáme celou červenou a dáme tady koupit. Zakoupili se Energy 500 za 2 700 000. Dostal jsem, nebo splnil jsem achievement koupit vozidlo na stránkách Legendary Motorsports. A kde se nám spavnuje? Koukám tady kousek ode mě, se mi spavnuje výborně. Doufám, že mi nikdo nevyfoukne, myslím si, že by neměli tady dole. Jo, výborně, tady dole. A tady se nám tady naspavnula Energy 500. Já jsem rád, že konečně mám motorku, je to nejrychlejší motorka. Tam se si mohli přečíst, že vlastně ujede až 270 km v hodině. A klasicky si můžete uložit buď tady, jakoby tady v tomhletom checkpointu, jak jsme si říkali. A nebo my si půjdeme koupit garáž. Takže počkej, ale moment, já si to jako jenom dneska demonstrujeme, takže já si nejdřív uložím, protože bych nerad, kdyby mi náhodou někdo čhornul, nebo mi ji třeba zničili, tak bych ji nerad platil pak znova. Tím pádem já si tady ji vezmu znova a půjdeme si i přesto koupit garáž, jelikož jak jsem říkal, garáž slouží k tomu, pokud nemáte dům z CP, nebo nemáte spoustu domů, tak vlastně, protože vlastně na Vodolsku to funguje tak, že vlastně jeden dům, jedno auto. Ale pak jsou tady garáže, který právě slouží k tomu, že na serveru se nachází i domy bez CP, jak jsem říkal, bez parkovacího místa, a tím pádem pak si vlastně to vozidlo nemůžete k tomu uložit, tomu domu, a od toho tady slouží garáže. Vlastně vy si teď novinka je ta, že si můžete koupit až 3 garáže najednou, ty ostatní 3 garáže nebo 2 garáže se nachází klasicky v ostatních 2 městech, v San Fieru se to nachází u tuning dílny nahoře v Jennifer Hillu, tam u toho červeného mostu. A v Las Ventura se ta garáž upřímně nevím, kde se nachází. Jinak v GPS se tu garáže samozřejmě najdete, jo, tady máme dáte garáž, jo. Jo, a prostě v jakém městě tam jste, tak se vám to ukáže ta nejbližší. Tak já mám tady tu garáž, výborně. Tady už máme ostatní hráče, kteří ty garáže využívají. A tady to je vlastně ta garáž. Stojí 1 182 000, ale to si myslím si, že by nemuselo vadit. Klikneme Altem, Ypsilonem pro potvrzení. Splnili jsme další achievement koupit garáž a máme tady garáž. A my si do ní vlastně můžeme uložit takhle vozidlo, a vlastně ta garáž je, myslím si, že na 30 dnů, říkám to správně, a slouží to tak vlastně, že když vám ta garáž vyprší a vy nemáte prachy nebo nechcete si vlastně tu garáž prodloužit, tak to slouží tak, že stačí prostě, to vozidlo vám z té garáže vlastně nezmizí a stačí, když si prostě někdy, kdykoliv budete chtít nebo až budete mít prachy, prodloužíte a to vozidlo vám tam zůstane a můžete ho používat pouze, pokud máte tu garáž jakoby znova pronajmutou. Jo, tím pádem pokud, ale počkej, já můžu, tady víc těch checkpointů, lol, můžu sem, tam dozadu, anebo tam si ji uložit, hezky pěkně, tak to je super, to je bomba, jasně, to funguje tak, kdyby právě jak tady nejspíš Domino má tady Baleta, že jo, tam ho má uloženýho, tak právě kdyby náhodou jakoby bylo tady ty sloty plný, tak aby se nám to mohlo naspavnovat, výborný. Takže máme Energy, garáže jsme si teda vysvětlili, není jsou úplně levný, ale samozřejmě od toho funguje to tak, že vlastně domy bez CP jsou na serveru mnohem levnější, třeba stojí dejme tomu 50 000 a potom vy si koupíte tady tu garáž, která stojí 1 182 000 a najednou vás to třeba stojí 1 230 000 a máte dům bez CP, ale máte garáž, takže jakoby máte dům z CP a je to levnější než si kupovat třeba za 10 milionů ten můj dům, jak mám já. Jo, který má CP, tak stál 30 milionů, jo, tím pádem je to určitě levnější si kupovat domy bez CP a zároveň si kupovat garáže, ale blbý je, že si je musíte prodlužovat, to je akorát jediná nevýhoda. A my vlastně si tu energii ještě můžeme vytunit, protože samozřejmě, jak víme, na serveru, kdo má vlastně vytuněný auto prostě ze shopu, z herního obchodu, tak je větší king, proto my chceme být velký king a zkusíme si teda trošičku vylepšit tu energii, takže počkej, vylepšení domu, vylepšení vozidla, tady to je výborně. Takže dáme klasicky enter a máme tady opravení vozidla nechceme, brnění na vozidlo chceme, asi chceme, dáme 100% brnění na vozidlo, není to levný lidi, nějaký prachy to stojí samozřejmě, ale pokud to auto potom chcete prodat, tak ho prodáte za mnohem vyšší částku. Jo, výborně, brnění na vozidlo,
a chceme ho přidat. Výborně, tak máme brnění na vozidlo na energii, super. Tak pokračujeme dále. Co si tady dále nabombíme na tu energii? Nezničitelnou karoserii, myslím si, to je blbost, myslím si, že ta motorka stejně nejde zničit, že jo? Myslím, jako jde zničit, ale nejde jako poškodit, že jo? Není, tam se jakoby nemá co odpadnout, třeba vím, že u Otava může odpadnout nárazník nebo kapota, ale myslím si, že u energii nic jakoby nejde, že jo? Nejde odpadnout. Takže mrkneme dále, vylepšení vozidla, co to máme dále? Bomby do auta nechceme, bodce myslím si, že na motorku nejdou. Ale teď si nejsem jistý, ne, bodce na motorku nejdou. Vím, že když tak ještě neony jdou na serveru S4, jo. Bohužel já jsem teď momentálně na serveru S1, takže si to neukážeme. Tak, co dále tam jde udělat? Kola tam nejdou změnit, myslím. Nitro taky ne, hydrauliko taky ne. Já si myslím, že vlastně energie je úplně easy na Vito, že? Na vytunění, protože vlastně tam skoro nic nejde, že jo. Protože je to motorka, ale vím, že na serveru S4 tam jde spoustu věcí, takže... Někdy si určitě vytuníme motorku i na S4, aby jsme si to samozřejmě ukázali. Tak já jsem myslel, že jsem vytuním trošku víc, to vozidlo víc, ale vidím, že vlastně motorka úplně tolik vytunit nejde. Samozřejmě ještě si potom jakoby za kamerou to trošičku víc vytuním, ale to vůbec nevadí. Takže to máme teda hotovo a tím pádem nám víc času zbylo na to si vlastně ukázat pár misí odsvítat. Takže nám tam vlastně psal, že nás čeká u svého domu v Groveu. Takže teď zajedeme s naší energií do Groveu. Tady máme Svitoura, jo? Moment, ne, počkej, to nějaký hráč, Dixie Fre, a jo, tady, výborně. Ale pro spuštění mise, hele, a dostali jsme za úkol přespěvat tagy v Los Santos, wow. Takže to je vlastně jako v single playeru. A kde ty tagy máme? Máme je po celém Los Santos de facto, výborně. Já přesně nevím, jaký přesně typy misí ten Svit má, ale asi teda jako má, ty vole, bacha. Má asi hlavně teď jo, ty spray tagy, že jo, protože nás na Vatolosku ty spray tagy jdou přesprayovat, ale samozřejmě můžete je přesprayovat i takhle v rámci mise, tak počkej, hele, tady je novej spray tag, ten tady myslím si, ale že bejt nemá, ten si myslím, že nás přidal jakoby navíc, že jo. Výborně, máme první spray tag, super, dám to jako pomáhá, jsme docela sprayeři, jsme dneska doba nějaký gangstři, ne lidi, tady máme ty spray tagy běžně nejsou, jo, výborný. Takže počkej, já to přespraju i tady. Počkej, co je? Mně to nejde to, jo? Proč mi to nejde? Tak počkej, mě tady ten spray tag nejde přesprayovat. OK, tak počkej, podíváme se na ten další spray tag. Tohle je hrozně zajímavý, že to nejde přesprayovat normálně. Jako tak samozřejmě je to novinka na serveru, takže možná nějaký bugy to bude mít, takže určitě doporučuji potom nahlásit na web, aby to najít co nejdřív odstranil. A já teď přemýšlím, jak se dostanu tam nahoru. Moment, já jsem nějaký zmatený, počkej, já to musím asi obět, že jo? Zajedeme sem, ano, tudy zprávají tady ty gangstři, ne, to jsou týpci. Jo, tady výborně, už ten tag vidím, tak já doufám, že to, jakoby zlobil jenom tam ten tag, anebo to je možná fakt tím, že mám nějaký lagy, že ten internet mě moc dneska neposlouchá. Tak možná proto to nešlo, že jo? Výborně, tady ten jde, tak počkej, lagy nemám. Tak já se potom, jestli mi zbyde ještě kousek spreje, tak se určitě potom podívám ještě na ten tag znova, jo. Jako máte 1000 návojů do toho spreje, takže by vám to mělo vystačit úplně v pohodě na párek. Já teď nevím, jestli to je nahoře nebo dole. Zkusíme dole a ano, správně, bylo to nahoře, to jsem přesně čekal. Takže počkej, já zajedu takhle sem, tudy zajedeme, brm, a kde pa ho máme? Kde pak máme ten tagísek? Tak počkej, tudy, kde je? Moment. Jo, tady dole, aha, tady ten tag, už ho vidím, tak počkej, přímo u mýho domu, hezky pěkně. Tak to je bomba, že to je fakt, to je fajn, že nás to dal i prostě tam, kde ty taky běžně jako nejsou, to je hezký, že to jde. Bombička, v Tolsku nám nějak se hezky pěkně to vylepšuje, bomba, to se mi líbí, tak výborně, máme teda 3 tagy splněný a zbývá nám ještě tady ten jeden, že jo. Ty jo, hele, já nevím, jako snažím se úplně hrozně moc, ale tady ten tag asi momentálně nejde, tak aspoň dobrý, že můžu potom Niceovi říct, že to zlobí, že jo, nebo vy to tam můžete dát na web, jo, kocám, výborně, už to jde, tak ono to nezlobilo, hezky pěkně, dostali jsme za to 3408 za dolarů a tady s tím tagem jsem se teda jako docela, jakoby to jo, zapotil, ten jako nešel tak snadno, tady se to dá probourat, jo, tady, výborně, bomba. Jo, o tom hodně lidí neví, tak když tak to funguje v single playeru a stejně tak v multiplayeru. Přesprojte tagy v Santa Maria Beach. Aha, tak počkej, takže mi vlastně tak zatím momentálně Svit má teda mise jenom na sprejování tagů. Ono to je podobné jako v single playeru, tam taky, že jo, měl ty mise především na sprejování tagů. No nevadí, zajedeme si ještě teda na pláž, přesprojeme pár tagů a já si myslím, že ale ten Svit by mohl jakoby do budoucna mít i jiný mise. Já si myslím, že to je prostě, já tuším, že ten Svit je na serveru snad dneska první den dokonce, mrkneme na to. Lomeno news, moment zastav! Lomeno news, 17.6. Výborně! Tak to je od včerejška, že jo? Od včerejška je tady ten Svit, no, nevadí. Teď zajedeme ještě teda na pláž, jak jsem říkal, tam přesprojovat pár tagů, zahrajeme si na Vandaly.
Tak, výborný, výborně, uhni, ty vole, bacha, taxikář, blbej, tyjo, neumí ani řídit, jako, tyjo, prase řídí. Hele, Kikuš, počkej lidi, potrolíme Kikuš, moment, já zkusím potrolit Kikuš, on je AFK, hele, já jí dám tu motorku pryč, já jí schodím z té motorky, tak, počkej, a já se hodím takhle pod ní minu. Tak počkej, já pod ní hodím dvě miny a ona až by měla jít zpátky do hry, tak by mě jako bouchnout, tak schválně, jo, uvidíme, jestli bouchne. Já se zapnu takový list a schválně, jestli bouchne, jo, budu taková svině. Já jsem to viděl, to je nový trolící způsob. Já jsem to před chvílí viděl na server, já jsem se připojil a já jsem šel AFK, já jsem se chtěl připravit natáčení, vrátím se do hry a tam týpek na mě hází miny, ne, tak jsem rychle zdrhnul, že jo. Ale já si myslím, že by tohle Kiku už jako nemusela vidět. Jen Kiki, pro mě, jestli to koukáš, já se omlouvám, jo. Já vím, že jsem svině, ale víš co, pro video cokoliv. Takže počkej, tak zase tady teda naspravujeme pár těch tagů, tak výborně, hele, tady ten šel rychle, to je na pohodičku. Tak další máme tamhle u posilovny, je to vončo, tady ta posilovna, jo, to je ten, že jo, to je tady, jak se mu nadává, koupě motocyklových těch, že jo, kol. Tak pojď sem, tak výborně, tady ty tagy jdou docela rychle, oproti tam tomu, že jo, předešlýmu. A ten poslední by měl být na palmě, ne, dole, on bude dole, že jo. A poslední je tady, výborně, takže jdeme na to a přes Prevano 3, 2, 1, teď výborně. A dostali jsme za to dokonce teď 8000 dolarů, bomba a 250 XPček, hezky pěkně. Dobrý no lidi, takže to je všechno z dnešního videjka. A já se budu těšit u dalších videí opět v neděli, nebo víte co, teď jak budou prázdniny, tak ještě teda příští video vyjde v neděli, ale když budou prázdniny, tak ty videjka začnou vycházet trošku nepravidelně, prostě když budu mít čas a chuť, tak ty videjka natočím. Tím pádem se může stát, že třeba za jeden týden vyjde třeba 3 videjka a další týden třeba jenom jedno, ale každopádně minimálně jedno video týdně chci dělat. Jo lidi, díky moc a zatím zdarec.